Jedna z největších sportovních akcí co do počtu startujících na světě se tento týden odehrává v Praze. Je to už 8. ročník florbalového turnaje Prague Games. Letos se ho účastní v 8 juniorských kategoriích 5000 sportovců 288 družstev z 10 zemí. Jedinou srovnatelnou akcí co do velikosti a mezinárodního zastoupení je Gothia Cup ve švédském Göteborgu, kde se účastní zhruba 450 družstev, ale oni mají 13 kategorií, zatímco my jich máme 8, a když nasčítáme náš mládežnický Prague Games s dospěláckým Czech Open, tak atakujeme 600 družstev. Florbal je v současnosti patrně nejdynamičtěji rozvíjejícím se sportem. Není finančně ani prostorově tak náročný, jako jsou takzvané velké kolektivní sporty. Stačí tenisky, tělocvična a florbalová hůl. Organizátoři turnaje navíc dbají na fair play atmosféru. My zhruba před 3 lety jsme měli trošku problémy právě s takovými agresivními projevy rodičů, kteří na své ratolesti často pokřikovali, a my jsme nechtěli se trošku přibližovat fotbalu a chtěli jsme se odlišit v tom, že florbal je poměrně neagresivní a doufáme i civilizovaný sport. Při Prague Games se tak vedle červených karet udělovaných za nesportovní chování rozdávají i karty modré. Těmi se oceňují fair play skutky. Rozhodně nápad, který by třeba mládežnické fotbalové turnaje měly převzít. Obří florbalový turnaj probíhá v mnoha pražských halách za podpory hlavního města. Díky tomu máme pro účastníky připraveno řadu zajímavých bonusů. Kromě dopravy v městské dopravě zdarma mají i vstupy do pražských památek, které provozuje Pražská informační služba. Finálovým dnem velkého turnaje je právě dnešek, kdy se v hale na Podvinném mlýně až do večera střetávají ti nejlepší. Organizátoři ale upozorňují, že se do haly už nikdo další nemusí dostat. Zájem o finále je totiž mimořádný. Petr Sojka, Česká televize.